Když se na Uherskohradišťku řekne Josef Kubáník a Květa Fialová, nejednomu z nás vyvstane na mysl Harold a Maud. Dvě oblíbené herecké osobnosti se ovšem začátkem ledna ve Slováckém divadle setkávají také v nové inscenaci. Opět jde o silný příběh plný emocí, v jehož průběhu diváka nejednou zamrazí. A přesto je úplně jiný než ten odehrávající se v černé komedii Colina Higginse. Točí se kolem starší dámy, babi Růženky, která se v nemocnici ujme desetiletého chlapa. Tomu kvůli leukemii zbývá jen pár dní života. Vím, že bude žít 12 dní, tak udělám to, že mu řeknu, každý den je 10 let, takže vlastně prožije 120 let a že to je jedno, jestli to prožijeme 10 let za den nebo za 10 let. Já to beru tak, že jediný majetek je člověka, je čas, kterému dám a je to dar a my máme jenom děkovat, lidi málo děkujou, lidi si jenom stěžují a každá minuta je zázrak. To si uvědomuje i hostující režisérka Zoja Mikotová, která se ke hře Oskar a Růžová paní dostala díky souhře náhod a znalosti knižní předlohy. Nečekaně barvitý děj uchopila velmi citlivě. Myslím si, že skrze smutek je tam ta naděje, tak jak to v životě bývá a to, co by člověk měl zažívat, že má spoustu těžkých chvil v životě a zdá jí se mu nepřekonatelné. A přesto, že tento příběh tedy je smutný, tak já věřím, že může dávat určitou naději lidem. Já v podstatě jsem jim to trošku vnutila, tuhle věc, protože je to osvěta o smrti a tady je velice malá osvěta o smrti. Tak to tady v té Evropě. Malý Oskar svůj strach ze smrti opravdu překonal. Jednoduše na ní neměl čas myslet. V očích diváků se možná objeví slzy, budou se ale i smát. Svěžímu textu nechybí vtip ani úsměvné dětské nadšení. Skvělý výkon předvádí herec Joška Kubáník. Co dokáže leukemie, už ví. Bohužel jí onemocněl jeho synovec. V tomto případě vše dobře dopadlo. Přesto i Oskar díky Růžové paní vzal život za správný konec. Tam v jednu chvíli Oskar říká, že se naučil žít tak a učí se dívat na svět tak, jako by ho viděl poprvé. A to si myslím, že je právě to nejkrásnější. Kdybychom se každý den dívali na svět, jakože je vidíme poprvé a nechali se okouzlovat tím, co vidíme a tím, co je kolem nás, tak si vůbec nebudeme uvědomovat ty věci, které my si uvědomujeme, protože tak prostě nežijeme.